tak kdy je ta ideální chvíle se do té expanze pustit, pokud to jde nějak popsat? Je opravdu... Tak kolik ti teď říkal naposled Polák, že potřebuje na expanzi na polský trh, aby začal? Jasně, 2 miliony euro a věřte mi. 2 miliony euro a volnou ruku, to je všechno, co potřebuju, abych vám pomohl vyrůst v Polsku. Takže jenom tím si to vynásobíš. A máš prostě koeficient, kterým budeš násobit všechny vstupní náklady. Kolik stojí Američan? Jinak to nejde. No, jestli máš prostě v hlavě, že existuje jediný model podnikání, tak asi jo, no, tak pak je to pro tebe nemožný, to bude problém. A nestálo nás to 2 miliony euro. Ne, 2 miliony euro jako minimum, bez toho to nejde. Tým český, anebo uřídím tým zahraničí, ale jako vlastně si nevytvořil strukturu, která není závislá na tobě. Máš biznis v Polsku, Ano. Funguje, je ziskový, kolik času jsi reálně strávil v Polsku? Ať to ukážeme na příkladu. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Realita podnikání s Petrem Moučkou, kde se pravidelně bavíme o radostech, ale i úskalích spojených s podnikáním. A my už dlouho spolu chceme začít točit epizody o expanzi. A původně jsme uvažovali nad samostatným podcastem, který se měl jmenovat Ne v závorce úspěšná expanze, kde bychom sdíleli úspěchy, ale zároveň i starosti spojený s podnikáním v zahraničí. V prvním díle bychom se chtěli dostat vůbec k expanzi jako takový. A já to klasicky odpálím otázkou, proč vůbec expandovat? Expanze je složitá, neustále se objevuje spousta příležitostí i doma. Proč by obecně firmy a podnikatelé měli chtít expandovat? A protože ty už vlastně velmi dlouho a velmi mlád si začal s těma zahraničníma zkušenostma typu Mexiko, kde první expanzi si měl za sebou už před, já to rychle spočítám, 10 lety v tuhle chvíli. A proč expandovat, by zněla ta obecná otázka? Dokonce myslím, že před 15, ale asi tak nějak, to není důležitý. No já ti to rovnou vrátím, protože míváš zajímavý rozjezdy, tak proč ty myslíš? Těch důvodů je tam celá řada. Z toho, co vnímáme my, tak potenciálně my to podnikání máme postavené na tom, že chceme udělat co největší dopad, že máme hlavně, zejména smysluplný projekty, které zachraňují životy, vytvářejí nějaký obecný dobro. No a vždycky naše tendence byla dělat to v co největší škále, v co největším objemu. A to zahraničí se vždycky jevilo jako logický násobitel, kdy když děláme něco smysluplného v Čechách, zachraňujeme tady životy, tak jsou jinde ty životy méně hodnotný, no spíš nejsou. Takže pojďme to dělat v Indii, pojďme to dělat v Spojených státech, pojďme to dělat i jinde, protože se to dá udělat celkově větší. Je asi důvod číslo 1. Bez zesporu. Jako jednak ten náš obor, primárně ten core toho produktu je teda sebeobrana a první pomoc. U nás to přesně znamená, že zachraňujeme životy, chráníme slabší a v mnoha ohledech je ještě logičtější tenhle ten produkt nabízet, dejme tomu v Indii nebo Brazílii nebo Mexiku, kde ty problémy jsou ještě strašidelnější než u nás. A doslova tam jde o životy každý den, každému člověku, co zrovna vyšel z tělocvičny. A každý jeden ten instruktor tam má nějaký příběh o tom, jak mu někoho unesli, jak mu někoho zabili. Sami jsme tam měli instruktora, který ho tam killnuli. A ne díky našemu výcviku, ale díky tomu, že se nám něco nepovedlo. A nebo tam jsou prostě ty story těch lidí, který byli dost strašidelný. Takže už jen kvůli tomu, že ta nebezpečnost v Čechách zdaleka není tak velká jako v zahraničí. Dává smysl to dostávat k nim, protože prostě u nás víme, že na jeden zachráněný život potřebujeme přibližně 260 absolventů, aby to někde aplikovali u autonehody, aby někde zachraňovali nějaký miminko, aby se někde prali a šlo jim o život. Což neznamená, že to nepoužije častíc i člověk, který se dostane do rvačky a tak dál, samozřejmě. A nebo že mu to není jako k ničemu ve smyslu zvyšování sebevědomí a nějaký kompetence, anebo jenom jako schopnosti zvládat krizové situace. Nemluvě teda o tom, že samozřejmě se to nějakým způsobem vyvíjí, takže to, co platí teď, může být jiný za 5, za 10 let, čímž nějak nestraším samozřejmě. Tak ale v tom zahraničí je tohle vlastně mnohem častější, tím pádem mnohem víc potřebný. Rovina 1. Rovina 2, tak jak říkáš, ta hodnota té neznásilněné holky nebo zachráněného životu u nás je úplně stejná jako zachráněný život kdekoliv jinde na planetě.
Takže už kvůli tomu má smysl zrovna takovýhle produkt šířit a dostávat ho tam, to je bez diskuzí. Ale vedle toho jsou tam samozřejmě i jiný důvody, jako jsou jasně biznisový, kdy samozřejmě ta kupní síla bohatších národů je ještě o něco větší, tím pádem nám to zase dává jako ekonomický smysl. A to šíření tam rozšířuje i ty možnosti v duchu, hele OK, například covid nás zavře a zrovna teď, ale neznamená to, že zavře celou firmu na celé planetě. Což je sám o sobě jako logický krok na to, aby si chránil ty aktiva a aby si i tam byl schopný v tom biznesu nějak pokračovat. Ta expanze, to podnikání v zahraničí je zpravidla těžší než v Čechách. Vlastně je to méně známý trh, objevuje se více překážek, je těžší je řešit. V jaký fázi rozvoje toho biznesu by si podnikatelům poradil, aby se do toho pustili? Kdy je ten správný čas, protože úplně na začátku je vlastně logičtější začít ve svojí zemi, anebo rovnou na nějakým jako potenciálně větším trhu. A pokud ne hned od startu na lepším trhu, tak kdy je ta ideální chvíle se do té expanze pustit, pokud to jde nějak popsat? Je to asi jako s angličtinou, že jako angličtinou nemáš začínat, ale máš se jí začít učit ve chvíli, kdy je to multiplikátor toho tvýho úspěchu na tom svém domácím trhu. Tady je to velmi podobný. Jo, ten zahraniční trh, ať bude jakýkoliv, tak má smysl ho používat až jako multiplikaci toho, že něco fakt hodně umíš, něco ti fakt hodně jde a jsi si hodně jistý tím, co děláš. Takže já bych jako pravděpodobně, kdybych to dával do nějakého času, tak bych asi neradil podnikatelům, aby expandovali jako dřív než po cca 10 letech toho, že to úspěšně dělají v Čechách. Kdybychom to dávali do času. Jde to o něco rychlejc, ano, zase s někým, kdo už ten trh má obsáhlej, může ti tam jakoby pomoct, je to konzultant, je to mentor, ty mu věříš, není to zase nějaký scam, ale tím se to dá urychlit, anebo se to dá urychlit zase tím, že jako dobře víš, jak pilotovat nebo testovat ten trh, aby to prostě nebylo o tom, že do toho jako rovnou narveš hodně peněz, hodně energie, hodně lidí, ale jako je to vabank, no, to by nebylo dobrý. Podobně jako jak vybírat ten trh, to samo o sobě je poměrně složitá otázka. Na tohle bude mít asi i vliv ten typ toho podnikání, na čem to mají postavený. Pro nás ve chvíli, kdy děláme fyzické kurzy, školení, máme to celý hodně postavený na lidech, obchodácích, lektorech. A bude to třeba snazší pro firmy, které to mají postavený na nějakým zbožím a jenom nějaký produkt, který můžou rozeslat. Určitě. Tady ve chvíli, kdy jakmile to bude podnikání postavený na zboží, typicky teda v situaci, kdy ho sám vyrábíš, ne ve chvíli, kdy ho jenom překupuješ a zase přeposíláš dál, to mi moc smysl nedává. Ale ve chvíli, kdy ho sám vyrábíš, tak samozřejmě to, že to dostaneš do jako všech prodejen v Čechách, je pak jako poměrně jednoduchý násobit, protože zase vidíš, kdo přesně to kupuje, kdo je pro tebe ta cílovka, kdo je pro tebe ten klient a ono jich je pro to zboží omezené množství. Takže o to víc a o to dřív tě to nutí to vlastně posílat do zahraničí, ale zároveň je tam mnohem jednodušší marketing, je to jenom kopie a v mnoha ohledech je hlavně mnohem jednodušší testování. Takže najednou prostě jenom to, že to vystavíš, ať jsme konkrétní, jo. Vyrábím nože na sebeobranu, asi třeba, a dělám nějakým způsobem specifický ty nože, tím jsou nějak výjimečný, tím nějakým způsobem se mi daří je dostávat do klubů a tak dál, ale primárně do nějakých e-shopů, který se zabývají sebeobranou, bojovkama. Tak těch je omezený množství, jako nemůžu to dělat do nekonečna, že bych jako dostal gumový nůž prostě do každé domácnosti, to jako nedává smysl. Ale to, že to dostávám do těch e-shopů, potom říká, že je relativně jednoduchý testovat, jestli o to je zájem nebo ne, protože já v tu chvíli jediný, co potřebuju, je tam prostě dostat tu nabídku a buď to ty lidi kupujou nebo nekupujou. V té úplně nejzákladnější podobě. Jasně, že by bylo lepší, kdyby jsem jako uměl kolem toho dělat jako lepší marketing, než jenom webovou stránku, kterou kopírujeme do těch e-shopů, ale kdybych k tomu měl jako opravdu dělat i
nějakým způsobem výjimečný videa, dokázal to nějak jako propagovat, dokázal to dostat do nějaký cílovky, která o to sama o sobě má zájem, protože je to přesně pro ně, tak ta potom bude sama jakoby tlačit na svý distributory, aby to k ním dostali, protože oni se těm distributorem buď nechtějí stát, anebo naopak v té cílovce vlastně jsou ty distributoři sami zastoupený a sami tě oslovujou na hele, to je unikátní produkt, to my přesně potřebujeme. Začněte to vozit do Kanady a ideálně to začněte vyrábět u nás, aby jsme ještě zmenšili náklady na jako dopravu a tak dál. Ale víceméně tě oslovují oni, protože kolem toho udělal fakt dobrý marketing, dobrý launch toho produktu, aby se o tom mohli dozvědět víc než na Ivě nebo někde v Las Vegas, ale aby prostě veletrhy, ale aby v tu chvíli jakoby od těch koncových zákazníků se to dostalo k těm e-shopům, který díky tomu to chtějí do té své nabídky. Ale o to můžeš jako válcovat mnohem rychleji. Tady bych si dokázal představit, že to bude v řádu let. Ale taky jsme narazili tím, že jsme dostávali celou řadu produktů zahraničních vlastně do Čech, do Evropy, tak tam jsou zase svoje úskalí, jako najednou nějaký certifikace, CEčka. Vlastně to není tak snadný, pokud to člověk chce dělat legálně, různý omezení. Zase by to šlo líp s konzultantem, ale ať to není video na kupte si mě jako konzultanta. Kupte si ho jako konzultanta, ono se to zaplatí. A další z těch benefitů, kromě toho dopadu, já to vnímám tak, že tím, že je to zahraničí těžší, tak vlastně nám to tady neustále vrací zpátky věci, které nám třeba český trh odpustil, ale v tom zahraničí to musíme udělat jako ještě o něco lepší prodej, lepší kvalitu služeb, lepší marketing. Je v tomhle něco, co si vybavíš jako poučení z té expanze do zahraničí, kde ti to něco dalo vlastně i pro ten český trh a udělalo to z tebe lepšího podnikatele tady v Čechách? Ať to byly jako vyšší ambice z Mexika, protože najednou astronomicky velký zakázky pro bezpečnostní agentury bych naváděl jako jedním směrem, ale v tomto ohledu napadne ti něco? Tohle je dobrý příklad. To zahraničí ti minimálně hrozně zvedne sebevědomí. To je hrozně super, protože jakmile by si jako uvěřil tomu, že hele, vymyslel jsi vlastní systém sebeobrany, vlastní systém první pomoci, vlastní podnikatelskou akademii, vlastní asertivitu, vlastní vyhoření. Spoustu zajímavých věcí. Ale kdybys jako v tomhle poslouchal jenom místní lidi, tak je to přesně v té rovině jako hele, to nemůže být dobrý, protože je to lokální. To nemůže být dobrý, protože to já bych vymyslel taky a tady jako nějaký čičmunda z Hradce si řekne, no tak já si vymyslím vlastní sebeobranu. Je to samozvanec, ani na to nemá prostě černý pásek ze 3 škol z Japonska, tak to musí být jako úžasný, blá. A kdyby se jako poslouchal jenom tohle, tak ti to jako velmi rychle vezme vítr z plachet a nějakou chuť. Ty bys prostě uvěřil tomu, že když to říká příliš hodně lidí, tak to asi je pravda a když je to asi pravda, tak ani nemá cenu se snažit, protože tady místní policajti to dělají stejně dobře jako ty, jo. Cokoliv. No ale ve chvíli, kdy tě prostě dolaroví miliardáři z Mexika z bezpečnostních agentur přesvědčují o tom, že to je pecka, ve chvíli, kdy kluci od SAS ti říkají, že to je fucking amazing a že je to nejlepší, co kde viděli po všech jejich zkušenostech a že jich je, a takhle se ti to prostě vrací od Izraelců, od Mexičanů, od Brazilců, od Keňanů, tak samozřejmě, že jako jednak ty kluci o tom něco vědí, takže to můžeš brát vážně, nejsou to prostě nějaký pepíci z hospody. A druhák, jako to sebevědomí se ti neskutečně vrátí v tom, že ti říkají, hele, tohle je diamant, tohle je naprosto unikátní, tady stojí za to se snažit, to do toho světa dostat, tam to oceněj. Jo, Izraelci, když tady byli na výcviku, ty jejich spešláci, když za mnou přijeli, tak mi sami říkali, hele, my máme podobnou zkušenost s škrtidlama, kdy nějaký náš spešlák vymyslel škrtidla, turnikety a kety, šel s tím za armádou a říká, hele, mám konečně řešení, konečně nám přestanou umírat kluci v boji a já tady vymyslel škrtidlo, který bude zachraňovat životy. Kupte to, ať to prostě nemusím prodávat někomu jinému, ať to koupí izraelská armáda. No a oni ne, to je na nic, to my vůbec nepotřebujeme, to je k ničemu. No chlapík to teda vzal, prodal to Američanům na licenci
No a teď to od Američanů kupují zpětně ty Izraelci a vybavili tím celou armádu. Protože prostě nikdo není prorokem ve své zemi. Minimálně tohle ti to dá. Dá ti to prostě jakoby ten nadhled toho, tak dobře, no, tak možná to prostě není pro český policajty, není jim to dost dobrý, jsem s tím v pohodě. Mně stačí, že to kupují izraelský spešláci. Jako easy peasy. A tohle ti hrozně pomůže, zvlášť když jako si vytvořil něco opravdu originálního, takový to světový uznání je v tomhle jako hrozně cenný. Nemluvě o tom, že prostě to má samozřejmě velký biznisový potenciál a jako zase výrazně ta sebehodnota výrazně zvyšuje cenu. A zase větší cena výrazně zvyšuje kvalitu. Ty si najednou můžeš zase dovolit platit víc dobrých lidí, kteří to fakt dělají dobře, který se tomu fakt věnují na full time, který to fakt dělají kvalitně, až po dostaneš to k většímu množství lidí a díky tomu, že se o tom dozvědí, tak jim to může zachránit život. Ty si Contacto Mexico to zmínil jenom letmo, ale vlastně tady by bylo neustále asi důležité si uvědomovat, že někde na světě možná ten váš produkt, službu docenějí, potřebujou možná ještě mnohem víc než tady v Čechách. Ne tady v Čechách, nejsme v Čechách, ale Čechy jsou velmi bezpečná země a v tomhle tom pak možná i slyšet jako ty historiky těch účastníků, proč chodí na ty kurzy, kdy český chlap ti bude říkat, hele, já jsem tady, abych se cítil líp, dost možná i až po, hele, abych se dal do formy, ale pak ta motivace těch kluků z Keni, Brazílie bude asi dost jiná, že jo? To je přesně ono. Jo, krom toho, že ti říkají, je to pecka, co si vymyslel, tak oni hlavně říkají, my to fakt potřebujeme. A tohle je hrozně důležitý. Jo, jednak proto, aby zase si díky tomu vytrval a byl ochotný nějaký překážky překonávat, ale druhak proto, aby si vlastně ten produkt neustále ladil. Takže z logiky věci, když prostě budu mít zkušenosti z Keni, jak to běhá tam a na co si dát pozor, tak nikdo neříká, že za 5-10 let to nebude tady. Jo, od uprchlické krize až po jako specifika určitý kriminality, která se přenáší. Takže když to zase budu mít z první ruky od Američanů, a my hodně třeba modelů kriminality od Američanů kopírujeme, a oni už s tím nějakým způsobem začali, že to řeší a já to posunu ještě od pár tříd dál, tak i díky tomu oni potom mají jako hrozně velký náskok, když se na to chystají včas. Pěkný příklad je aktivní střelec. Jo, prostě můžete 100krát říkat, hele, nám říkali 100krát, hele, my tady aktivního střelce nepotřebujeme, nám je k ničemu, my jsme to nabízeli do ostravské nemocnice 3 roky předtím, než se jim to tam stalo, než tam vystříleli čekárnu. 2 roky předtím, rok předtím, měsíc před tím incidentem jsme jim říkali, hele, fakt, jako my vám to dáme i zadarmo, jo, prostě tohle je důležitý cvičení, něco, na co byste fakt měli umět reagovat, ba. Hele, pane, tady nejste v Americe, tady jako to není riziko. Co se nám tady může stát? No, bohužel může, to je ten problém. Takže když v tomhle smyslu jakoby reaguješ na tu potřebu dřív, než vznikne, tak je tam šance, že se na ní prostě připravíš dřív, než to potřebuješ a to pak zachraňuje ty životy. Druhá věc je, jestli to pak dostaneme k velkému množství, když pak musíme všechny přesvědčovat ale jestli se to může stát někde na světě, tak u nás taky. To bychom byli v tom dopadu, když se na to podíváme z pohledu toho podnikání a těch podnikatelů, ty budeš znát hodně z konzultací. Mají český podnikatelé chuť expandovat? Odpověď je velmi, ale hrozně nevědí, jak na to a hodně se jako omezují expanzí na trhy, který znají. Takže prostě vrchol Čechů pro expanzi je Slovensko-Polsko. Jo, když jsou jazykově vybavený a jsou příhraniční, tak ještě Německo, Rakousko. Ale prostě sousedi. Moc si neumíme představit, že bychom dodávali Američanům. Že bychom dodávali do Afriky. Jo, to když už, tak jsou to opravdu nějaké jako opravdu velké české firmy alá zbraňový. Jo, a těch je opravdu pár. Ale jakoby ty malý a středně velké firmy tady jakoby expandovat by hrozně chtěli, ale strašně nevědí jak a jako z mýho pohledu to není moc podporovaný vzdělávání, který tady hrozně chybí. Na to, jak to jde udělat, jak ty trhy prozkoumat, co tam zkoušet, jak. Chtěli bychom, ale neumíme. Jo? Stejně jako, nevím, neumíme moc franšízy. To je podobný problém. Neumíme potom jakoby i v rámci Čech vlastně expandovat franšízovými konceptama a nabízet to jako modely. To nám taky moc nejde.
Já si dokážu představit, že i když chtějí, tak kolem toho musí být celá řada obav. Vždycky, když jsme jako nabírali lidi, kteří se tvářili, že když vezmu ty, co se tvářili, že mají nějakou mezinárodní zkušenost, tak to bylo často o tom, jako, hele, je to drahý, jako jeden bias, nebo jedna věc, co můžou mít podnikatelé často v hlavě. Tak je Tak opravdu... kolik ti teď říkal naposled Polák, že potřebuje na expanzi na polský trh, aby začal? Jasně, 2 miliony euro a věřte mi, tady je jedna neuvěřitelná reference, jo, když mi to dáte a dáte 2 miliony euro a volnou ruku, to je všechno, co potřebuju, abych vám pomohl vyrůst v Polsku. Ale my už jsme v Polsku. ne, a nestálo nás to 2 miliony euro. Ne, 2 miliony euro jako minimum, bez toho to nejde. No, je to pravda, že je to drahý, že to nejde bez velkého rozpočtu? To je stejný, jako by si říkal, to je stejný bias a vychází to z toho samého, jako když říkáš, že na to, abys vůbec začal podnikat, tak potřebuješ velkou investici a nápad. No tak když tohle máš v hlavě, tak pak samozřejmě to samý přenášíš i do to samý potřebu na expanzi. To se jenom násobí a ještě víc, protože ten trh je dražší, není ověřený, není úplně jistota, není to známý prostředí, bla, bla, bla. A taky překlady, pane, a taky lokální právníci, pane, a to všechno je hrozně drahý, protože agentura, pane. Cokoliv. Plus ti to zpravidla, jako říkají lidi, kteří jako sami ani nepodnikali, ale jako většinou mají nějakou korporátní zkušenost. Takže samo o sobě peklo. Nebo na to budou někoho najímat, ten je z korporátu, řešil. Najmete si franchisingového konzultanta, který měl na starosti expanzi Baumaxu do České republiky, na nikoho neukazuju. A ten to spočítá na to, kolik to stálo Baumax, nebo to ukáže na příkladech. Ale to pravděpodobně nemusí být ta cesta. A asi i záleží, jak těch 10 let se ty lidi učili podnikat. Pokud opravdu to jejich podnikání bylo asi od vstupu postavený na... museli do toho nalejt nějakou velkou investici na vstupu, tak velmi pravděpodobně z další zemí se to asi vynásobí. Určitě. Ale pokud mají ten skill postavit to vlastně tou metodou sněhové koule, ano, tak to bude asi 1:1. Jo, kopíruješ to, co jsi jako dělal sám na začátku a tomu věříš, jenom to násobíš cenou. Cenou všech vstupů, takže kolik stojí obchodák v Británii měsíčně? Aby za něco stál? 150 až 200, pokud žije mimo Londýn, víc, pokud žije v Londýně. Super. A stejná kvalita českého člověka? Třetina, no, 60 až 80. Jo, jenom pro ten poměr. Takže jenom tím si to vynásobíš. A máš prostě koeficient, kterým budeš násobit všechny vstupní náklady. Kolik stojí Američan? Dobrý Američan, 400? No, 400 bylo minimum, co se nám nabízeli. Jo. Zase pro poměr. Jo. Můžeme se pak bavit o potenciálu zisku, který z toho plyne, jasně, ale to je o tom, že prostě pak je představa, že to takhle jako budu zkoušet na 10 trzích, úplně nemyslitelná. Jo, kolik bych musel vydělávat, abych mohl zkusit 10 trhů s touhle prvotní investicí na úrovni 2 miliony euro a volná ruka krát 10 trhů. Jo, takhle výkonné firmy u nás prostě nikdy nebudou, aby si to mohli dovolit takhle zkoušet, takže musí hrát na jistotu, tím musí hrát na jeden trh, tím to oddalujou, hrozně se jim do toho nechce, protože i ty 2 miliony propálit je moc. To je jasný. Plus asi zkušenosti s HRem, protože to bude velmi pravděpodobně vyžadovat od toho manažera podnikatele jako velkou schopnost personalistiky, protože alespoň u nás vždycky ta expanze přitahovala mnohem větší množství podvodníků, hochštaplerů, než jako standardní nábor v Čechách. To by bylo možná na samostatnou epizodu, jenom projít všechny lidi, co přicházeli, nabízeli nám konzultace, příležitosti, expanzi na klíč a tak dále. No takže možná další problém, který by v tom možná podnikatele viděli, by bylo, hele, já jsem doteďka vlastně řídil jenom nějaký tým lidí osobně. Aha. Tady bych tam najednou buď musel cestovat, nebo to řídit na dálku. To vlastně najednou zní nemožně. No, zní to, že to neumím. Takže buď to zní draze, abych zaplatil někoho, kdo to umí, a nebo jak říkáš, najednou to bude znamenat, že jako tam musím cestovat a že budu prostě jako 2 dny tady, 2 dny tam, rodinu neuvidím už nikdy a to už teď fňuká, že ji nevidím. A začnou se s tím jako dost kombinovat osobní problémy. No a jasně, takže od neumím je nabrat po neumím je řídit na dálku,
to všechno dohromady mi bude dost definovat ty jednotlivý pomyslný problémy a ty překážky, které si tam nastavím. Ale jsme zpátky jako jinak to nejde. No, jestli máš prostě v hlavě, že existuje jediný model podnikání, jediný způsob, jak podnikat a jediný způsob, jak to podnikání postavit a celý to stojí a padá na tom, že musíš hrozně moc investovat, tak asi jo, no, tak pak je to pro tebe nemožný, to bude problém. A zase obráceně, jak to, že to některý dokázali. A jak to, že to tak jako nepostavili na prostě jako půjčím si šílenou dardu a jenom prostě zneužívám investory, no. Dobrý. Ale dalo by se teda říct, že součástí toho procesu učení se, té expanze, by asi mělo být, ne, mám jednu pobočku v Praze, tak teď založím druhou pobočku v New Yorku a vlastně tam já nebo to množství těch obav je úplně šílený. Jasně. Ale možná začít Hradcem, Budějovicema, Brnem a tím se naučit řídit něco alespoň částečně. A nebo kdyby jen na Slovensku, aby prostě už to zahraniční bylo, aby si začali řešit i jako najednou je tady jiná legislativa, jsou tady najednou trošku jiný pravidla, fungují tady trošku jiný tržní principy, stejně jako trošku jiný nábor, ale vlastně za levno je to pěkná testovací země, kdyby. Ale jinak jasně, to je jako logický, naučit se řídit jako i týmy na dálku, to má svý specifika, to je bez diskuzí. Jedna z těch podotázek bylo, jak si vybrat zemi. Takže dostáváme se tím k tomu, jaká by byla pro tebe zpětně první volba. Bylo by to Mexiko, nebo nějaký ten fakt jako trh typu Spojený státy, anebo právě Slovensko, protože je snaží učení se a vnímat to vůbec jako expanzi? Jak bys tady měl teďka zpětně nastavený mindset v tom ohledu? Tak my jsme jich vyzkoušeli přibližně 10, reálně jsme se chytli ve 2 v tuhle chvíli a do dalších rosteme. Promiň, 22 jenom. Tak jo, tak ne 10, 22 už, pěkný, díky. 10 tam, kde jsem jako já sám jako aktivně něco dělal s manažerama, 22 testovaných. To je pravda. No nicméně, jednak nám to říká nějaký poměr, z 22 vlastně 2 funkční v tuhle chvíli a rostoucí další. A bylo na nich hezky vidět, že ty země, které jsou jako hodně divoký, jako je Mexiko, Brazílie, Kenia, tak tam jako moc nefungují ty pravidla a tam třeba právě ta práce na dálku je opravdu problematická. Jo, tam zpětně vidím, že by bylo potřeba, aby tam ten člověk opravdu byl a zase se můžeme bavit o tom, jestli ho vytrénuju v Čechách a la baťovský model a pak tam pošlu manažera, aby mi to tam řídil, anebo jestli tam musím jet osobně. Protože i to je rozdíl jako blázen. Jestli si tady prostě vyrobím jako z nejlepších lidí, z nejlepších talentů, z nejlepších manažerů ještě jako manažerskou školu, tam si je vytrénuju přesně jak chci, ale mám tam velkou důvěru, velkou lojalitu a posílám je tam, aby to jako fakt vydupali, aby tam jako doslova tahali lidi z postele, aby chodili do práce. To by jako bylo fajn. Versus ty země, které jsou nám jako mentalitou blíž, potažmo nějakým právním systémem blíž, takže jako je to víc o smlouvách a je to víc o nějaké udržitelnosti. A priori střední Evropa, ale v důsledku Evropa furt funguje velmi podobně. A nebo jestli to jako valit opravdu do těch jako high top destinací a la ta ziskovost. To znamená víc ta Amerika a spol. Každá ta jedna strategie je funkční. Nedá se prostě říct, že jedna by byla lepší než druhá. Univerzálně platí, že pak hrozně záleží na tom, jestli to bereš už jako, hele, tohle máme opravdu jako zemi, na který se to chceme učit a jsme v pohodě s tím, že prostě se to budeme učit 2-3 roky na Slovensku, ale pak všechny tyhle ty věci o to rychleji jsme schopni aplikovat do dalších trhů a o to rychleji se tam chytit s menšíma nákladama, s menší chybovostí a tak dále. Jestli i tady je nějaký přechod mezi, hele, tak má to nějakou cestu, kdy říkáme, začneme na Slovensku, pak to zkusíme teda v Británii a z Británie do Ameriky. Protože pořád jezdí do Británie, kdyby se něco pokaňhalo, vybírat ty lidi, je posílat odtamtud k nám na školení, je prostě po všech stránkách jednodušší.
než za oceánem. A nebo naopak, hele, já vlastně nechci takhle moc čekat, já nemám prostě představu, že expanze bude do 10, 20, 50, 100 zemí za nějaký čas, ale ve skutečnosti chci, aby ta země byla prostě jedna topová, jenom jedna možná, a o to, čím dřív začneme, tím dřív to bude hotový. No znova, pak to ale asi bude Amerika a pak bude hrozně drahá každá chyba, kterou uděláš. A obecně pak bude teda lepší, když tam doopravdy budeš fyzicky, a naopak bude se ti jako relativně snadno řídit ta vstupní země, řekněme Česká republika, na dálku, protože tady už to máš zavedený, a pak jedeš dál, kde to zavedeš a zas to pak budeš řídit na dálku o něco s nás. I to je model, který může fungovat. To by byla asi odpověď na, jaký má být stav toho českého biznesu, než se do té expanze pustíme, protože jít jako all in, tady se to vlastně beze mě rozsype, ale fakt chci růst, tak kupuju letenky, letím do těch Spojených států, mám tady v kufříku 2 miliony a dám to. A by asi nebylo to, co bys lidem doporučil. No to je absolutní blbost. Ty bys jako měl vyrobit takovou míru ziskovosti, aby si jenom ze ziskovosti mohl platit ten růst a expanzi. Takže zase si potom potřebuješ říct, jako jakým tempem chceš růst. Zase, když to jednoduše spočítáme, tak řekneme, hele, OK, já tady chci růst o jednoho obchoďáka měsíčně. Jaká je jeho cenovka? No, v Americe 400, tak já musím být v zisku minimálně těch 400 a i tak tam jako nemám rezervu, to je problém. Takže radši dvakrát tolik, asi jo. Plus zase stavím to jenom na obchoďácích, což hrozně záleží na tom, jaký je ten model. Jestli prostě stačí volat a prodávat a to je celý, protože prostě finální produkt je online a už tam nemáme žádný další náklady s koordinací, realizací a tak dále. A nebo jestli tam musím takhle spočítat jako platy celý těch základních pilířů, takže prodej, koordinace, realizace je minimum, prodej, ale ještě potřebuju nějaký marketingový tým, nějaký video tým, něco, abych dělal propagaci správně, možná grafiky, možná tohle, možná to stačí, aby mi to dělali český lidi a jde mi spíš o překlady, nebo jde spíš o automatizaci. Jako dělat tady univerzální návod na jako každý podnikání se chová stejně, až na to, že vůbec. Každý trh se chová stejně, až na to, že vůbec. A ta zkušenost je tam jako v každém jiná, prostě i podle lidí, na který jsi tam narazil. Ono i dělat jako závěry z toho, že jsi měl nějakou zkušenost na Slovensku, protože jsi narazil na konkrétní lidi a na jiný ne, je sama o sobě blbost. To je asi jako, když se nám hlásí 2000 kandidátů měsíčně o práci u nás a dělat z toho závěry, protože zprůměrujeme. No tak jasně. No, ale když tam tu metriku hledáme, tak najdeme, jasně. Ten důvod. Zpětně určitě. A teď, aby to neznělo, že potřebuju obchoďáka ve Spojených státech, potřebuju ho za 400 a potřebuju minimálně dvojnásobný přetlak, takže minimálně 800 na jednu zemi. Vy jste řekli, že jste jich vyzkoušeli 22 na to, aby dvě doopravdy zafungovaly. Takže 22 x 400, když už bychom si počítali, to OK, tak potřebuju 10 milionů měsíčně přetlak na to, abych to vůbec zkusil. To asi taky není pravda. Jasně, že ne. A jsme zpátky u toho samého. Potřebuješ full-time obchoďáka na to, aby si vyzkoušel nějaký produkt v Čechách? Ne, na to ti prostě stačí maminka na mateřský, která to volá brigádně, jako pokud je to voláním. Pokud je to reklamou, tak ti stačí prostě student na střední škole. Čím to budeš mít? Čím méně budeš mít peněz, tím víc musíš přemýšlet. To je jednoduchá úměra v podnikání. Prostě tím víc potřebuješ, aby to bylo univerzální, tím víc potřebuješ, aby to bylo jako chytrý řešení, ale ve stejné logice taky jako dokážeš jasně vyvozovat určitý výstupy z relativně malých vzorků. Podobně jako potřebuješ říct, hele, OK, chcem tady jako růst přes firmy, nebo tady chcem růst přes jednotlivce, nebo a mají ty firmy být státní a má to být spíš jako do akreditací a dotací, nebo čeho vlastně, a nebo to má být jako fakt team building a vzdělávání v komerčních firmách. U jednotlivců to mají být jako velmi specifická cílovka 1, anebo to mají být spíš jako instruktoři, lektoři. A je to úplně něco jiného. A jak ty věci mezi sebou souvisejí. Jak prostě to, že tady budu vyrábět instruktory,
z bojovníků mi pomůže v prodeji nemocnicím na agresivní pacienty. Zdánlivě vůbec, fakticky hodně. Máš lektory, můžeš dělat ukázkovky, celý to můžeš jet jako levnějc a můžeš to dělat masově a můžeš prodávat věci, které jsou prakticky zadarmo a na tom ten zájem zjistit krásně. Kdykoliv. To je zadarmo. To jako. Bezva, to je super. Další, co čekám, že bude častá bariéra, proč se do toho lidi nepustí, kromě ceny, kromě řízení na dálku, tak bude jazyk. Já vlastně neumím jazyky a ty jsi expandoval do Mexika bez španělštiny. Tak mohl bys dokonce bez angličtiny. Mohl bys pozdílet, jak to udělat bez znalosti jazyků a že ani tohle by podnikatele nemělo zastavit? No, tady ten můj příklad bude jako velmi specifický, já myslím, že blbě přenositelný, ale pro inspiraci asi dobrý. U mě to bylo dokonce tak, že celá ta moje story s Mexikem před těma 15 rokama byla o tom, že mi jednoho dne prostě volá divný číslo, já jsem ho teda i přes jako těžkýho introverta vzal a tam se jako ozve normálně český kluk, hele, já ti volám z Mexika, doslechl jsem se o tom, že ten tvůj systém je naprosto unikátní, že je boží a nechtěl bys, aby prostě ze Soruda se stal unikátní systém oficiální systém pro policii mexickou, pro celou mexickou policii. Je to projekt tak za miliardu, jako na rychlej odhad. Jak ti to zní? Po té půl minutě ticha a lapání podechu, jako no, to se docela neodmítá, to bych docela asi cože? A pak to bylo jako ráz na ráz, ale jako na to, aby se o mě dozvěděl kluk, který je Čech originálem, ale už tam žije prostě, nebo žil tam tenkrát už 15 let a dělal tam certifikační autoritu pro bodyguardy a byl úžasný a byl jako měl spoustu hrozně zajímavých kontaktů u policie. Chvíli tam dělal dokonce hlavního výcvikáře. Zase velmi zajímavá story sama o sobě. Tak ten se tam o nás doslech s tím, že my jsme v té době dělali pro jednu korporaci a v telekomunikacích a tam jeden z manažerů, který se nás oblíbil a byl jako nadšenej, byl jeho brácha. Takže najednou on v tu chvíli byl vlastně jako hrozně přesvědčený o tom, že to je bezva a že by jako chtěl s náma pokračovat. No, takže tam se stalo to, že on se nám ozval, tam se to zajímavě zkombinovalo s tím, že já jsem předtím cvičil nějaký mariňáky, který jsem potkal někde na systémě v Brně, tam jsem je hrozně pomlátil, oni z toho byli nadšený, narvali mi $1000 za to, že je budu týden trénovat, byli takový velký Američani, nařachaný plešatý parchanti, černoši, 3. A já jsem je týden cvičil a oni se nějakým způsobem dostali do Čech, kde sbírali trénink, než se dostanou do Iráku. Taková nějaká cesta tam byla, ale z Iráku jako kontraktoři se pak vraceli domů a tam snad dělali pro DEA a byla tam nějaká provazba protidrogový s Mexikem, něco. A nějak to tam někde zaklaplo, ale primární zdroj byl ten, hele, od bráchy mám kontakt, cvičíte korporáty a vlastně jste super. A něco takového tady přesně potřebujeme a potřebujeme jako vlastně něco, co nahradí Krav Magu, která tady vůbec nefunguje. No a to byl vlastně ten prvotní kontakt, kdy jsme se tam vůbec dostali, ale bylo to jako na základě, řekněme, kvality produktu, o který jsme se fakt jako hodně snažili. Tady by to znělo, že k tomu ten jazyk jako není potřeba, oni se ti ozvali sami, ale ty jsi tam potom na místě byl schopný tehdy fungovat ještě jako lektor, školit tam ty místňáky, zároveň se tam potkávat s šéfama těch bezpečnostních agentů a vlastně tam s nima domlouvat biznis i bez znalosti toho jazyku. Tak jenom, aby to tady zaznělo, že vlastně s nulovou španělštinou. No super, minusovou španělštinou a velmi mizernou angličtinou. To byla jako velmi specifická kombinace. Jenže zase ten produkt je v našem případě hodně pohybový, takže prostě nemusíš zdaleka tolik mluvit, když můžeš předvádět. To samo o sobě fungovalo na ty lidi, takže jsi tam byl jasně za odborníka, protože jsi tam jako všechny pobouchal. A na ten biznis to samozřejmě byla prostě otázka, jako když je ten produkt tak moc dobrý, že jim stojí za to překonávat tyhle překážky, tak to vlastně není problém. Takže musíš nejdřív mít jako nějaký mistrovství a nějakou opravdu jako elitní úroveň toho produktu a pak tohle je prostě jako hrozně podružný
a vždycky se najde nějaký překladatel, vždycky se najde nějaká technologie, kterýma se tyhle ty jako věci dají překonávat. Jasně, že chceš umět anglicky, když máš jako manažerku v Polsku a chceš se s ní domluvit, když máš v Keni se potkáváš s ministrem vnitra, když tam trochu zatruhlíka s tou mojí lámanou angličtinou, to mě jako dere. Měl bych se jí učit dřív, ano měl, ale zase jako obráceně jako jde to. Jako, tohle není ta překážka na jako s tou mojí lámanou angličtinou, jako máš několik zemí, několik franchise a jezdí za tebou celý svět a jako dáváš to s přehledem a ty lidi tě mají jako ve velký úctě. No každopádně, kdybys to měl pro podnikatele nějak poměřovat, tak bude důležitější strávit těch posledních 25 let na vývoji produktu, 20 let na vývoji podnikatelského skillu, než na tom, že klíčový by bylo pro expanzi do Polska naučit se polsky. No to je absolutní protože blbost. polsky umíš pozdravit, ale stejně tam máš firmu, která funguje. Ne, tak to otoč. Pojďme se jako bavit o tom, že tak ses naučil perfektně anglicky, perfektně, tomu si zasvětil prostě celý mládí, abys jako opravdu anglicky uměl úplně na úrovni rodilýho mluvčího, což pravděpodobně stejně nejde, ale i kdyby. Super, tak teď fakt dobře umíš anglicky. Ty a dalších 350 milionů Američanů. Kde je ta tvoje konkurenční výhoda? Furt seš účetní, Ježiši. Jo, nic proti účetním, jo, jako obzvlášť ne našim. Ale hej, jo, to prostě nedává ten smysl. Naopak, když budeš jako hvězda účetní, a budeš v tom prostě úplnej, budou tě dávat na katalogy VŠE, no tak v tu chvíli jako se k tobě budou chtít dostat všichni klienti z Čech a dost možná i ze zahraničí. A pak jako mít toho překladatele je prostě ta jednodušší část. Jasně. Pak v tomhletom v našem případě stačí začít králit videa v angličtině. Ano. A najednou se nám ozývají lidi ze Saudů, ale pojďte. No znova, pojďme si to ukázat na příkladu. Jo, jako, když já... To je stejný, jako by si prostě říkal, nebo ta angličtina je velmi, velmi podobná, jako by si říkal, hele, na to, abych mohl podnikat, tak ve skutečnosti musím být právník, protože je tam spousta právničiny. Musím být účetní, protože je tam spousta čísel. To je úplně stejný model. To je prostě jenom jeden dílčí skill, na který si ve výsledku najímáš člověka, kdy hele, potřebuju právničinu jenom v určitou chvíli, ale podnikatel musím být furt. Potřebuju účetní jenom v určitou chvíli, ale zase jako podnikání nebude úspěšný nebo neúspěšný podle toho, jaký jsi účetní, nebo jakou máš angličtinu. Podnikání bude úspěšný podle toho, jestli umíš podnikat, jestli tomu si zasvětil ten čas a energii. To bude asi problém ve chvíli, kdy lidi budou ještě ve stavu, kdy žijou v nějakém dozvuku toho živnostenského podnikání, ano. Kdy velkou část toho biznesu mají postavený na sobě, nebo furt tam jako fyzicky, operativně dělají nějakou praktickou část. A já jsem ten nejlepší lektor, vlastně mám tady lidi na prodej, koordinaci, ale chci si to odškolit sám, jinak to vlastně nejde. A nebo naopak zase čekám, že velká část lidí to má velmi dlouho postavený nabírají lidi na tu realizaci, ale sami si to prodávají, sami tam řeší ten biznis. A pak multiplikovat to bude asi řádově náročnější. Ano. Kýveš, dobrý. A jiný mýty, co tě napadnou v tomhletom? Zmiňovali jsme, neumím jazyk, bude to šíleně drahý, neuhlídám lidi na dálku. Co tam často bude znít v hlavách podnikatelů, když se jich někdo na tu expanzi zeptá, nebo když se s nimi tu expanzi diskutoval? Jaký jsou další důvody, proč se do toho ještě nepouštějí? No, buď se úplně typicky se bojí o ty peníze, úplně typicky se bojí o to, že nebudou znát ten trh a že ho jako vlastně si nejsou jistý, jak ho budou testovat. Zase je to problém z Čech, že netestují dost nových produktů, dost nových projektů, ale často jedou v nějakém jednom posledních 20 let. Pak je to problém, ne že ne. Jo, protože prostě někde si jako vysoutěžil nějakou monopolní pozici a vlastně se nemusíš ani dál jako vzdělávat, nemusíš se posouvat, nemusíš prostě vytvářet nové věci, že máš jako jistotu a pak je těžký jako s tímhletím expandovat, protože děláš 20 let to samý. Vedle toho jsou problém lidi, ať už ve smyslu lokálně, anebo i ve smyslu vlastně se bojíš toho, že nebudeš mít jako lidský kapacity v Čechách, že to bude prostě buď a nebo. Že buď jako uřídím tým český, anebo uřídím tým zahraničí. Ale jako vlastně si nevytvořil strukturu, která není závislá na tobě. Tam ta obava je legitimní.
Jo, prostě to je přesně to, co jsi říkal. Já, když to tady přestanu dělat, tak ta firma umře. No dobře, a co kdybys byl v nemocnici? Co kdyby najednou prostě si měl nemocný dítě, nemocnou manželku, musel se o ně starat, chtěl se o ně starat. Tak prostě taky umře to tvoje podnikání. Co kdybys to chtěl prostě předat další generaci? Taky umře to podnikání, teď to je blbost. Jo, ten podnikatel vlastně neustále musí jako myslet v tomhle na zadní vrátka, a tím nemyslím exit plán, ježiši, ale čistě to, jako, že neustále musíš vlastně jako vyrábět další generaci, další patro v té hierarchii, abys byl zastupitelný. Jo, ano, pro hodně kompetentní lidi bývá těžký najít jako nějakou náhradu, která zvládne celý to portfolio, ten rozsah těch jejich činností, to je těžký, ale už je méně těžký říct, OK, jako na tuhle úroveň, na tenhle ten typ šéfa vlastně potřebuji jenom jeden typ skillu, který ten člověk má umět a na toho budu trénovat. Vytvořím si prostě nějaký vnitřní vzdělávací program, vytvořím si nějakou akademii, vytvořím si nějaký náborový program na ty manažery nebo růstový program, jak mi prostě z dělníků vyrostou na tým lídry a dál, až na ředitele expanze, až na zástupce mě tady. A to je teprve reálná svoboda, kdy jako můžeš dál to podnikání dělat, ale lepší je, když jsi prostě úplně mimo strukturu a o to líp vidíš, protože máš větší nadhled, že nejseš do té exekutivy úplně ponořenej, kde to vlastně vázne. A přesně v tomhle bodě má smysl expandovat. Do té doby je to jako, no, úplně bych do toho nešel. Další příklad tohohle by mohl být, spousta lidí má to podnikání nebo ten prodej postavený na známých. Aha. Takže já vlastně tady mám kamarády ve firmách, těm něco dodávám, tím ten biznis generuju a je to zase nemultiplikovatelný. Já si dokážu představit ještě obavu, že lidi tu zemi vůbec neznají. Že jako neznám lokální trh. Bude to problém? Nebo lépe řečeno, ať to ukážeme na příkladu. Máš biznis v Polsku, Ano. Funguje, je ziskový, kolik času jsi reálně strávil v Polsku? Ať to ukážeme na příkladu. No jednou jsem tam musel jít něco podepsat. Do té doby jsem v Polsku nikdy nebyl, ale to už ta firma jela, to už jako fungovalo jak mělo. Znalost polštiny, level? Nada. Neměl jsi někdy v minulosti polskou přítelkyni, polský kamarády, trávil jsi někdy hodně času? Myslím, že jsem jednou viděl polský film, ale je s titulkama nebo přeložený. Jako... A oblíbenýho Zaklínače a oblíbený knížky od polských autorů, od Sienkiewicza a Sapkowskiego. Takže chápu tu jejich mentalitu. Chceš mi teda říct, že díky tomu, že jsi viděl Ohněm a mečem a četl Zaklínače, znalost polského trhu byla naprosto vynikající? Skvělá, fungovala. Bezva. Kdybychom se blížili ke konci a začali jsme rekapitulovat, tak zazněla celá řada výhod té expanze, takže můžete násobit dopad toho podnikání, může to být jako úžasná výzva, která vás nakopne to podnikání zlepšovat, může to být vynikající pro proces učení, a protože odhalíte chyby toho vašeho biznesu, který pak se určitě vrátí jenom na tom lokálním. Zaznělo, jak si tu zemi vybrat a zazněla spousta vyvrácených mýtů. Takže podle mě je teďka video jako úplně ultimátní apel na to, pusťte se do toho, anebo začněte ladit svůj český biznis na to, abyste mohli. Kdybyste si s tím nevěděli rady, tak buď napište komentář s dotazem pod video, anebo se obraťte na Petra jako konzultanta, ať uděláme promo pořádně, product placement. Jako by to byl cíl tohohle videa, ale super. A asi bude lepší už se potom zaměřit na opravdu jako konkrétní problémy, protože jak říkáš, každá ta firma je jiná a bude mít jiný výhody, s kterými se do toho zahraničí může pustit nebo ne. Stejně jako velmi konkrétní zkušenosti s konkrétním trhem a konkrétním poučením z těch daných testů, pilotů, zkoušek, protože lidi si můžou ušetřit fakt spoustu energie a peněz, který jsme tam taky samozřejmě nainvestovali na to, aby minimálně neopakovali chyby, co my, ale to znamená sledovat ten kanál dál a vychytávat si ty jednotlivé zkušenosti, protože samozřejmě jsou přenositelné. To, že jsme udělali nějakou zkušenost v Keni, neznamená, že není přenositelná do Polska, protože jsme to pak aplikovali a o to líp to někde fungovalo. Určitě nám hlavně potom dejte vědět, jestli by vás bavilo, kdybychom například sdíleli zážitky z těch jednotlivých zemí. Bude tam Brazílie, Kenia, Mexiko, ale i různé evropské země. Takže
kdyby vás zajímalo, jaký je nabírat obchodáky a stavět biznis v Polsku, Slovensku, Rumunsku, Maďarsku, Dánsku, Anglii, Norsku, Německu, Švédsku. Francii, Norsku, Švédsku. Někam zapíchněte prst do mapy a určitě bude zajímavý, nebo pro nás by bylo zajímavý sdílet jak věci, co se kde dařily, tak věci, co se kde nedařily, ale určitě nám na to dejte nějaký feedback. A je něco, co bys dodal nakonec, vzkázal, apeloval? Ty jsi to krásně ved, jako jestli náhodou nejsi manažer pro expanzi v mojí firmě, ale i přesto bych se ptal, jestli je tam něco, co si z toho... Dvě věci bych se zeptal já tebe. Za A, co ty si z toho odnášíš jako zkušenost, jako manažer expanze? Kdybys měl vypíchnout jednu věc, tak která by tě napadla? Hele, pro mě je to neustále odhalování těch chyb v tom českém biznesu. Takže i věci, které tady už jsme měli za samozřejmý, anebo fungovaly díky tomu, že někde máme menší konkurenci než v tom zahraničí, jsou klienti jsme víc důvěryhodní obecně. Máme tady za těch 25 let, co si ty na tom držel, vlastně vypěstovaných tolik výhod, už o nás někde mohli slyšet, už je tam nějaká reference a to zahraničí mi to vlastně neustále vrací zpátky a odhaluje chyby toho lokálního biznesu, takže to jsou vždycky nejcennější lekce, jako hele, tohle ještě není úplně skvělý ani v Čechách, takže ho jdem rychle opravit a zase ho jdem zpátky do zahraničí. Takže mě baví to, že i kdybych byl v jakýmkoliv vesmíru ochotný připustit, že se nějaká ta konkrétní země nepovede, což nejsem, povede, a to dělám sám na sebe ty gesta, jo. Tak minimálně se to vrací jenom v tom, že to vždycky zlepší ten český biznis. A odpověděl jsem na jednu otázku a druhou nevím, jestli se řekl, nebo... Ještě jsem nepoložil. A druhá by byla naopak teda k tomu dnešnímu povídání, jestli tam je něco, co tebe dneska víc zaujalo, co si z toho odnášíš, jestli? Ale vlastně hrozně zajímavé je, že zazněly ty reální překážky těch českých biznesů a ty situace, kdy bude ta expanze obtížná. Protože když zmiňujeme ty věci jako, hele, někde bude cena bariéra, někde to, že nějaká součást toho biznesu je fakt postavená na nás, bude jasná překážka. A i to, co zmiňuji v odpovědi na předchozí otázku, kde všude těžíme z nějaký výhody, které už v Čechách máme a v tom zahraničí mít nebudeme, tak bylo vlastně jenom cenné to vyjmenovat, protože z toho vznikají nápady na hele, tady vlastně v Čechách ještě trochu těžíme z něčeho, co v té Americe nemáme. Že tam na tu schůzku můžu zaběhnout, můžu jí bouchnout, můžu toho lektora v klidu odškolit ve chvíli, kdy je potřeba. To všechno jsou jako výhody, které tady máme a někde jinde ještě ne. Takže minimálně to rekapitulovat a uvědomovat si je zlatý. Takže super, díky. Super. Já děkuju. A vy nám určitě nezapomeňte napsat do komentářů, jestli vás tohle video něčím zaujalo, jestli pro vás bylo zajímavé, aby jsme to případně rozšířili v dalším. Zkuste nám položit otázky, co by vás k tomuhle tématu zajímalo. A hlavně nezapomeňte dát odběr a like, protože nám to samozřejmě pomůže se v tomhle dostat i k dalším podnikatelům a třeba jim pomoct. A znamená to podnikavý Česko, znamená to, že naši český lidi můžou expandovat do zahraničí, mají co nabídnout, ale často potřebují jenom trošku popostrčit a možná je ukázat nějaký příklad pozitivní z nenutně největších firm na trhu, a že to jde a že to vlastně není tak těžký a když jsme to zvládli my, že to zvládnout i vy. Takže díky za to, mějte se super a snad se uvidíme u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.